My teď nacházíme na stánku Qualcommu, který má na veletrhu v Barceloně opravdu velkou expozici. Můžete se takto se mnou podívat, jak velké to tady je v Pavilonu 3, v podstatě jeden z největších stánků, a není se ani moc čemu divit, protože Qualcomm je v současné době předním dodavatelem mobilního hardwareu a komponent do velké spousty zařízení a právě některá ta zařízení jsou tady vystavená tady na tomto kruhovém stole a mě nejvíc zaujal tenhle ten kompakto smartphone, tedy telefon, který má velmi propracované funkce fotoaparátu Panasonic Lumix CM1. Není to sice úplná novinka, ale vzhledem k tomu, že jsme ještě neměli možnost pořádně si ji vyzkoušet, tak si myslím, že vůbec neuškodí, když se na tento telefon podíváme. Panasonic Lumix CM1, v podstatě foťák nacpaný, kompaktní foťák nacpaný do těla telefonu. Všimněte si, že tloušťka toho zařízení je opravdu větší, než bývá běžné u smartfonu. Tady asi prostě tím místem nebylo možné nějak zásadně šetřit. Vidíte optiku od Leica, tady máte údaje o parametrech toho fotoaparátu. Můžete tímto kolečkem i doostřovat. V podstatě je na první pohled jasné, že tohle zařízení fotí. To, že je to smartphone, to je spíš takový příjemný bonus, ale nešetřilo se ani na těch vnitřních komponentách. Právě od Qualcommu je obsažen procesor Snapdragon 801, takže řekněme loňská špička. No a co se týká prvků, které jsou viditelné na tom telefonu nebo foťáku, chcete-li, záda jsou plastová s takovouto texturou, která působí velmi dobře, neumazává se, drží to pěkně v ruce. Boky jsou pravděpodobně pokovené, možná to bude i kov, každopádně působí to zpracování precizně. Všimněte si, že máme hned na pravém boku většinu ovládacích prvků, ovládání hlasitosti, zapínání. Tohle je přepínač do kamery a vlastně i návrat z ní, protože v prostředí kamery je tolik ovládacích prvků, které si za chvíli ukážeme, že už se tam nenašlo nám místo pro tlačítko Home, abychom se vrátili do prostředí telefonu, takže se to dělá všechno tímhle. No a zde samozřejmě namačkávací spoušť u takovéhoto specializovaného zařízení nesmí chybět. Tady by měl být ukryt slot na SIM kartu a paměťovku, je to tak, no a teď už se pojďme podívat přímo do prostředí. Tak to na první pohled je zřejmé, že držíme androidový telefon, klasické rozhraní, v podstatě ani příliš není upraveno. Panasonic v tomto případě nedělal žádné pokusy a možná udělal takto dobře. Vidíte, že nabídka je v podstatě, dá se říct, čistý Android. No a v tomto okamžiku přepínám do prostředí fotoaparátu podržením tady té posuvné, tohoto posuvného tlačítka. V tomto okamžiku mi vyjela vzadu mi vyjel i objektiv, takže já to ještě otočím jednou, aby to bylo pěkně vidět. Vidíte, jak takto vyskočil a už jsme v prostředí toho foťáku. Všimněte si, že zde máme opravdu spoustu prvků, je to takové to profesionální nastavení, které bývá v jiných smartfonech někdy velmi důkladně ukryto, aby to zbytečně běžného uživatele neobtěžovalo. Tady vidíte, že máte možnost nastavit si opravdu velkou spoustu věcí, dokonce některým z nich jsou navázané i doplňkové aplikace, které si můžete nainstalovat z Google Play. Zde veškerá nastavení, expozice, máme tady další možnosti. Snad všechno možné, co si dokážete od foťáku představit, tak i zde je možné. Vidíte, že můžete srovnat i horizont podle těchto rysek, takže opravdu pro ty, kteří se chtějí tím focením zabývat trošku důkladněji, tak je určen fotoaparát Panasonic Lumix CM1 v těle smartphonu. Já ještě udělám takovéto zkušební testovací foto. A teď jsem možná zapnul dokonce i nahrávání kamerou. Je pravda, že to tady držím v ruce opravdu chviličku, takže jsem se s tím ještě nenaučil úplně pracovat, ale každopádně zařízení velmi zajímavé. Podržením posuvného tlačítka se opět dostáváme do prostředí telefonu. Více informací o smartfonu kombinovaném s kompaktním fotoaparátem Panasonic Lumix CM1 na www.mobilmania.cz.